Jo, už. Taky se tam zachytla za něco. Jsem si ji nespálil, akorát. Ty tam vylezeš, ne? Kde ji máme? Tak budeš točit, táto. Kde se to tam klube? Hezky to tady je. Tady se jde po schodech, tam se sklouzne. Další klouzačka. A rychlejc. Rychle, rychle, rychle. Ano, dolů pod to. Ale to by to moc nebavit, to je zima. Tady. Tak tam nevidíme. Tady pojď. Tam se dá nahoru asi vylíst, ne? Tak já tady lezu celou dobu. No, tak to není vidět. Tak Teresko, ty furt jenom obíháš, tady ti to nepůjde, tady seš ve slepý uličce. Jsi měla vylíst. Tam to ale pěkně bolí do zadku. Ježišmarja. Ty seš jak Olgoj Chorchoj. Pouštní čer. No tak máme natočenýho tátu, ale... Ježiš. Marie. Hele, Kaja už taky pláč.